Země krásná, neznámá. Třeba, co na etiketě nenajdete. První část. Při pohledu z nebe vypadají města jako lesy, vyrůstající přímo ze země. Pro mě jsou součástí přírody, jako jsou mraveniště, nedílnou součástí lesa. Nic tady nevypadá jako přírodní, a přesto má všechno v přírodě svůj původ. Každý metr čtvereční betonu, železa, skla je kouskem naší země. Myslíme si, že jsme přírodě na hony vzdálení a zatím se nacházíme přímo v jejím srdci. Dnes žije ve městech polovina lidstva a naše potřeba energie a surovin, abychom trvale udrželi náš způsob života, strmě stoupla. Dobrý večer, jsme v Tokiu v Japonsku. Dnes večer si popovídáme o naší spotřebě, hlavně o všech výrobcích, které každý den nakupujeme a které jsou součástí našeho všedního života. Téměř všechny naše nákupy mají přímý vliv na naše životní prostředí. Tady stejně jako ve Francii a jako ve všech bohatých zemích je spotřeba nadměrná a nesmírně se plýtvá. Co víme o výrobcích, které nakupujeme? Kde se vyrábějí? Odkud jsou? Jaký je jejich dopad na druhém konci planety? Co se děje s obaly, s odpadky? Navrhuji vydat se na cestu světem a zjistit, co nám etikety neprozradí. V mobilních telefonech je vzácný kov tantal. V Demokratické republice Kongo jsme se vydali po stopách nelegální těžby koltanu, ze kterého se tantal získává. Zahraniční průmyslníci přivážejí zbraně a za ně jim ozbrojené skupiny dávají nerost. Právě tady se roztáčí váleční kolotoč. Aniž bychom to věděli, kvůli nerostu živíme konflikt, který je třikrát dražší než zlato. Tuňákovi červenému, který je obětí světové módy, suši, hrozí vyhnutí. Pátrali jsme v Japonsku, které je jedním z největších konzumentů ryb. Nabídneme exkluzivní záběry z továrny, která vyprazňuje oceány. V Brazílii se seznámíme s bojem, který vede otec Edilberto Sena. Když tady zničí 500, 800, 1000 hektarů lesa, aby vysadili sóju jako krmivo pro slepice, prasata a dobytek v Evropě, zapomínají, že tím ubližují obyvatelstvu Amazonie. Od bavlny přes barvení až k nýtům. Předtím, než byly džíny uměle odřeny a prodány, oběhly jejich jednotlivé součásti víc než jedenkrát a půl celou zem. Doprava, pesticidy, toxický odpad. Sledovali jsme neuvěřitelnou cestu džín kolem světa a měřili její dopad na ekologii. Širé moře na Havaji, místo považované za ráj na zemi, je v podstatě obrovskou popelnicí. Mořské proudy koncentrují naše odpadky na ploše velké jako čtyřnásobek území Francie a vytváří skutečné moře plastů. Čtvrtina květin, které se na světě prodávají, pochází z Keni a jejich průmyslové pěstování ohrožuje celou oblast. Intenzivní zavodňování a používání pesticidů vysušuje jezero Naivasha a ohrožuje zdraví pracovníků. Většina z nich už má velmi oslabenou imunitu a tak jsou náchylní k nemocem. Je to pomalá smrt, proti které nemocný ani nemůže bojovat. Bez energie by se naše budoucnost mohla podobat tomuhle. Ostrov Gunkanjima, město postavené na širém moři kvůli těžbě uhlí. Dnes je opuštěné a je symbolem naší konzumní společnosti stále víc závislé na energii. Dnes večer zjistíme, jak naše nadměrná spotřeba narušuje křehkou rovnováhu přírody, protože s každým naším nákupem, jako bychom konzumovali kus naší země. Tokio,
Megametropole s 33 miliony obyvateli. Je to největší město světa. Japonsko samo vyrábí 15% světového bohatství. To je tolik, co vyrobí Německo, Velká Británie a Francie dohromady. Skutečná obří výloha pod širým nebem. Čtvrť Shinjuku. Jejich 4000 vývěsných štítů přitáhne každý den přes 300 000 lidí. Jsem tady s Jeanem Favrem. Pomůže nám lépe pochopit naše spotřebitelské reflexy. Tady je království reklamy. Reklama je tu, aby nás nabádala konzumovat. Říká nám konzumuj. Ve světě se v současné době utratí každoročně 400 miliard euro za to, aby nás podnítili ke spotřebě výrobků. 400 miliard euro, to je obrovská suma. Obrovská suma, představující pětinásobek pomoci, kterou bohaté země poskytují chudým. Za polovinu této sumy by mohly chodit do školy všechny děti, které tam dnes vůbec nechodí. Je jich přes 100 milionů. Dali by se zajistit zdravotnické služby pro všechny, vyřešit podstatnou část problémů s hladem tím, že by se obnovila úrodnost půd, chudobu. Krátce řečeno, být dobrým občanem podle politiků znamená konzumovat. To ano, na jedné straně máme reklamu, která říká konzumujte. Na druhé straně nám poskytují úvěr, abychom mohli konzumovat, i když na to nemáme prostředky. A zatím vším stojí politická moc, která nám neustále opakuje, je třeba konzumovat, protože to je způsob, jak pozvednout ekonomiku. Jen tak se věci budou hýbat. A my se pak všichni vezeme s nimi. Je hodně zemí, které touží po našem modelu hojnosti. Čína, která se stala největším spotřebitelem na světě, jen následovala náš příklad. Překonala z televizorů, mobilních telefonů či lednic. Stále větší spotřeba, stále víc výrobků. Nikdy jsme na zemi nevytvořili takové bohatství. Tyhle obchody připomínají arabské tržiště. Tady je naprosto všechno. Je to neuvěřitelné, co se tady najde. To množství věcí tady. Všechny možné oděvy. Nebudeme nic kupovat. Nejsme tady, abychom nakupovali. Nejsme tady zas daleko od přírody. Jsme přímo v přírodě. Všechno, co je tady, pochází ze země. To je pravda. A bylo by zajímavé dát jednou v obchodě na zboží pravdivé etikety. Ekologickou stopu. Ekologickou stopu a dali bychom tam také přesný údaj, z které části přírody to pochází. Ekologická stopa je tedy to, čím naší planetu zatěžujeme? To je plocha země, kterou člověk potřebuje na chov zvířat, takže louky, aby měl maso, mléko, sýry. Na pěstování obilí a zeleniny, dále na těžbu surovin, které mu slouží na stavbu, aby měl kde bydlet. Na energii a dopravu. Kdybychom dali všem spravedlivě stejnou plochu na zemi, mohli bychom dát produktivní plochu každému. Protože nás 6,5 miliardy, byla by to 2 fotbalová hřiště. To je vše. Ekologická stopa jednoho dnešního Američana je 10 fotbalových hřišť. Jednoho Evropana 6 fotbalových hřišť. A co Afričan? Afričan z Burkiny Faso. Ten má na nejvýš pokutové území jediného hřiště. To je vše. Takže jaké je řešení? Kdybychom postavili celý svět na úroveň nejvyšší spotřeby, to jest na úroveň Evropanů, potřebovali bychom 3 celé planety. Kdybychom byli na úrovni Američanů, potřebovali bychom 5 planet. To není možné. Takže reálné řešení by bylo zblížit vše na úroveň slučitelnou s přírodou, která nás obklopuje. Nemůžeme po nich chtít víc, než nám může dát. Ale člověk má neuvěřitelnou schopnost stále inovovat. Každý rok je na světě udělováno přes 700 tisíc patentů. Technologický pokrok nás nutí neustále obnovovat naše přístroje, abychom byli stále in. V Japonsku je uváděn na trh nový model mobilního telefonu každé 4 dny. Ve světě se za loňský rok prodala téměř 1 miliarda mobilních telefonů. V každém našem mobilu je nepatrné množství jednoho velmi vzácného nerostu, koltanu. Naleziště koltanu jsou v Austrálii, ale hlavně v Kivu, jednom kraji Demokratické republiky Kongo. A tento koltan je hlavním předmětem nelegálního obchodu, který živí občanskou válku.
Demokratická republika Kongo, jedna z největších zemí Afriky, pustošená občanskou válkou, o které se málo mluví, ale která už má na kontě téměř 4 miliony mrtvých. Tento konflikt vznikl před 15 lety ve Rwandě, sousední zemi. Během genocidy se rebelové, kteří utíkali ze své země, ukryli v Kongu. Jejich ozbrojené skupiny zde zůstaly, aby mohli financovat svou válku, řídí ilegálně těžbu vzácného a velmi drahého nerostu, koltanu. Tady na severu Konga v Kivu se soustřeďuje většina těžby koltanu. Bez něj by naše mobilní telefony nemohly fungovat. Těžba zaměstnává muže, ženy, ale také děti, které pracují bez jakékoliv ochrany. Právě jim Tiber Dunia zasvětil svůj život. Bojuje za to, aby dostal tyhle kluky z těžby pryč. To není normální, není jim ani 8 let. Tohle by se nikde jinde nedělo. Jinde jsou děti ve škole. Jmenuji se Bahati, nemám rodiče. Otec i matka byli zabiti a teď žiju u tety. Tady je to tvrdá práce, špinavá. Hodně trpím. Tak rád bych chodil do školy, aspoň trochu. Protože tohle je peklo. Aby přežili, musí neúnavně cedit vodu z řeky a vybírat koltan. V Kongu je ho hodně. Odhadem se zde nachází přes 70% světových zásob. Brazílie a Austrálie vlastní zbytek. Takhle pracují. Země, která má nejbohatší podzemní bohatství na světě. Je tu koltan, cínovec. Ze všeho má prospěch cizina. Lidé, kteří tvrdě pracují, z toho nemají nic. Vzácný nerost je dvakrát, třikrát výnosnější než zlato a na mezinárodních trzích může stát 1 kilogram až 50 tisíc euro. Nejsou tady žádné stroje, žádná vodní čerpadla. Tunely vyhloubené na úbočí kopce nejsou vystužené. I přesto chodby vedou do hloubky až 60 metrů pod zemí. 4 horníci se střídají a každé 4 hodiny se chodí nadechovat na povrch. Hlavně když prší. Kdyby se tunel zřítil, mohli bychom zemřít zasypaní hlínou a nikdo by nás nepřišel zachránit. Ale aby moje rodina mohla žít, musím pracovat, nemám na výběr. Tito horníci každý den riskují svůj život. Jejich mzda je méně než 3 eura za den. Víš, k čemu slouží koltan, který těžíš? Myslím, že slouží k výrobě kovu. A na co ten kov je? Na výrobu nářadí, na stavbu domů. Minulý rok bylo v Kongu vytěženo 130 tun koltanu, což je téměř 20% světové výroby. Ale konžský stát nemá z tohoto obchodu žádný příjem. Váleční náčelníci pašují nerost přes Rwandu. V nedávné zprávě OSN odhalila spojení mezi těžbou koltanu a pokračováním konfliktu. Dokud se bude nerost od Konga kupovat, bude válka pořád. Většina ložisek nerostu je v rukou ozbrojených skupin. Zahraniční průmysl, nadnárodní společnosti ho dávají do mobilů. Potřebují ho, aby jejich průmysl fungoval. Dodávají ozbrojeným skupinám zbraně a oni jim za to dodávají nerost. Tímto způsobem je válka uzavřený kruh, který nikdy neskončí. Bukavu, hlavní město jižního Kivu. Město pod vysokou vojenskou ostrahou, kam civilní obyvatelstvo uteklo, když je z venkova vyhnali rebelové. V Bukavu se obchod s koltanem točí. Dostává se sem v surovém stavu z těžby. Nerost je zpracován a obchodován v četných dílnách průmyslové zóny. Drtí se, mele, cedí. V koltanu se hledá pentoxid tantalu, který je známý pro svou vysokou tepelnou a antikorozivní odolnost. Nerosty jako koltan, cínovec, jsou součástí současné technologie při vyrábění zbraní, mobilních telefonů, elektronice u počítačů, rakně.
Po odstranění nečistot se nerozsuší, drtí a míchá na jemný a homogenní prášek. A právě tento vzácný prášek zajímá zahraniční kupce. Prodejní cena za 1 kg na výstupu z dílny je 50 euro, ale na finančních trzích stojí 50 tisíc, tedy tisíckrát dráž. Poté, co ho tady zpracujeme, prodáváme ho do Anglie, do USA a různým klientům. Aby válka nadále nebyla financována koltanem, OSN doporučuje velkým výrobcům mobilních telefonů, aby už nerost z Konga nenakupovali. Oficiálně ho mezinárodní firmy odmítají kupovat, ale valná většina z nich je ochotná ke všemu, jen aby ho získala. Jsou ochotni dokonce znásobit počet prostředníků, kteří maskují původ nerostu. Rebelské síly dokonce neváhaly a usadili se ilegálně v národním parku Kahuzi Biega, aby zde zahájili těžbu koltanu. Tato oblast je přitom posledním původním deštným lesem na světě. Žije zde kolonie goril nížiných, pro které je těžba nerostu skutečnou hrozbou. Robert Madunke je lesní hlídač, gorily dobře zná a hlídá je už 20 let. Od té doby, co byl v parku objeven koltan, polovina z nich byla zabita pytláky. Když teď lidé přijdou do lesa, aby zde hledali například koltan nebo cínovec, první, co udělají, je, že zlikvidují přirozené prostředí goril. Při hledání koltanu na výrobu mobilních telefonů mají hlad a potřebují jíst gorilí maso. Park Kahuzi Biega hlídá asi 20 strážců, kteří jsou při ochraně území velkého jako Korzika bezbraní. Gorily jsou na cestě k vymření. Není jich v parku víc než 168. Před vypuknutím válečného konfliktu byl park otevřen pro turisty. Ke gorilám se dalo přiblížit, byly na člověka zvyklé. Dnes jsou kvůli tomu pro pytláky snadnou kořistí. Důlní aktivity ohrožují i šimpanze. Carmen Vidalová je Španělka, která jim zasvětila život. Tyhle mladé opice jsou tak trochu její děti. Jsou to sirotci, kteří viděli, jak lovci zabili jejich rodiče. Sami by tito šimpanzi staří jen pár měsíců v lese nepřežili. My, uživatelé mobilních telefonů, bychom si měli být vědomi důsledků našich činů a měli bychom vyvinout tlak na konžskou vládu, aby zastavila tyto nelegální těžby koltanu. Je třeba, aby tyto těžby byly legální a kontrolované. Dnes na zemi používají mobilní telefon 2 lidé ze 3. Všichni se podílíme na dramatu, který už nemáme právo ignorovat. My to víme a musíme jednat a požadovat od výrobců naprostou průhlednost. Na ní by měly záviset naše nákupy. Schovaná stranou všech pohledů, naše spotřebitelská žízeň a tlak, kterými působíme na přírodu, se rozšiřuje i na oceány. Tuňák červený. Tento predátor reguluje život stovek mořských druhů. Patří mezi největší mořské ryby a je to znamenitý migrátor. Ale dnes se všichni vědci shodují. Tuňák je vážně ohrožen průmyslovým rybolovem. ...2600 tun tuňáka červeného, zmražených na minus 60 stupňů. Je to nepochybně poprvé, co se kamera dostala do útrop japonské mrazící lodě. Tyto záběry jsou unikátní. Pro mě jsou fascinující. Mrazící technika přímo na moři byla pro rybolov převratnou. Globalizovala ho. Tuňák červený, lovený flotilami z Tajvanu, Jižní Koreji a Číny až v Atlantiku a posléze překládaný na moři do této lodi, končí jako sushi nebo sashimi tady v Japonsku. Často používaný termín nadměrný rybolov zde získává konkrétní obsah. Lov tuňáka červeného je naprosto mimo mé chápání. Všichni víme, že při současném tempu výlovu velmi rychle vyhyne.
ale pokračujeme v jeho lovu a hlavně ho dál konzumujeme. Tuhle umíněnost nechápu. Je to skutečně neuvěřitelný globalizační úkaz. Tahle loď je z Brazílie a plula lovit ryby do Tichého a Indického oceánu. A bude krmit Japonce. Bohaté země mají tendenci k nadměrné spotřebě všeho. Nadměrně spotřebováváme energii. Nadměrně konzumujeme maso. Nadměrně konzumujeme ryby. Nadměrně konzumujeme skoro vše. Máme dojem, že všeho je dost. Ale hojnost není stejná ve světě, kde žije 6,5 miliardy obyvatel, kterých bude 8 miliard už v roce 2025. Je tedy nutné, abychom se už nyní chovali jako lidé, kteří chápou, že ano, máme hojnost, ale žijeme ve světě, kde jsou zdroje omezené vzhledem k tomu, kolik nás je. Podle FAO budou v roce 2050 zdroje rybolovu vyčerpány. Přece se v něm pokračuje. Proč? Jsme tak trochu jako pštrosy. Jsme generace pštrosů. Strčili jsme hlavu do písku. Nemyslíme na budoucnost. Nechceme vidět, co bude. Během mého života se úlovek v přepočtu na jednoho obyvatele zdvojnásobil. Když pomyslím na mého vnuka Lukase, který se narodil před necelými 2 roky, než dospěje do mého věku, bude se úlovek na hlavu dělit 2. To je hrozný kontrast. Jen jestli vůbec nějaké ryby budou. Jen jestli nějaké ryby budou. Je skutečně riziko, že nebudou. Některé druhy zcela vymizí. To se týká velkých druhů, které jsou dnes velmi ohroženy, protože 90% jejich populace už bylo vyloveno. Průmyslový rybolov zaměstnává jen 2% rybářů na světě. Japonsko spotřebuje 1/3 uloveného tuňáka červeného. A úspěch sushi a sashimi je celosvětový. Zdroje se vyčerpávají, ale spotřeba roste. V Tokiu je 5 hodin ráno. Vydal jsem se do Tsukiji, na největší rybí trh na světě. Každý den se tady prodává 2400 tun mořských produktů. Tuňák červený se sem dostává z 50 různých zemí. Jdu za Toichiro Idou. Jeho rodina nakupuje tuňáky už po 8 generací a prodává je největším tokijským restauracím. V tomto sále se nejlepší kusy prodávají na dražbě na vyhlášené aukci Tsukiji. Tenhle vypadá dobře. Není špatný, ale pokud jde o čerstvost... Ne příliš čerstvý, to znamená kolik dní? Podle mě týden i víc od ulovení. Tohle ne. Tady se každý den prodá téměř 3000 tuňáků. A cena za kilo může dosahovat víc než 1000 €. Před 20 lety tu byli jen tuňáci ulovení v japonských mořích. Ale zásoby se vyčerpaly a dnes 40% tuňáka červeného, který se na Tsukiji prodává, pochází z ciziny. Je to velmi výnosný trh, který láká k nepravostem. Jako ve Středozemí, kde pašování a překračování kvót pomalu likviduje tento mořský druh. Toichiro pokračuje v činnosti svých předků. A jako my všichni, i on odmítá zodpovědnost za náš způsob života, který vyčerpává zdroje na celém světě. V Evropě nevládní organizace pro životní prostředí říkají, že je třeba přestat jíst tuňáka červeného. Hrozí mu zánik. Já si myslím, že problém s tuňákem se nedá oddělit od ostatních problémů, které dnes země má. Například stále se kácejí stromy a ničí se lesy. Bez nich se potrava nedostane do řek, tudíž ani do moře. Plankton se tedy nebude vyvíjet a malé ryby vymizí. Najednou nebude potrava pro tuňáky. Je tedy třeba chránit zemi jako celek.
Myslím, že zaměřit se na to nějaká je chyba. Náš úhel pohledu musí být mnohem širší. Otázka nestojí, zda jíst či nejíst tuňáka. Podle mě si nemůžeme myslet, že když ho přestaneme jíst, počet kusů se zvýší. Uvědomili si Japonci, že tuňák, který je tradičním jídlem, tady nebude navždycky? Já jsem přesvědčen, že tuňáci tu budou pořád. Když to s jejich konzumací nebudeme přehánět a budeme dávat pozor, myslím, že nikdy nezmizí. Samozřejmě nejsem pro nadměrný rybolov ani pro rozvoj chovu, ale když se lov tuňáka nestane předmětem průmyslových aktivit, myslím, že ho klidně můžeme dál jíst ještě hodně dlouho. Děkuji mockrát. Tuňák červený je na cestě k zániku. Proč popírat, co je zcela zřejmé? Ale jsme všichni stejní. Nechceme se podívat pravdě do očí. Mluví se o odlesňování, aby se nemuselo mluvit o tuňákovi. Celý svět si přehazuje vinu. Podívej se na to, na ty barvy. Jean Fabre mi vysvětluje důsledky takového zaslepení. Neuvěřitelné. Chápeme rybáře, že musí být z něčeho živy, ale aby mohli i nadále využívat tyto zdroje a žít z nich, musí být zachovány. Nemůžeme je teď vyplenit kvůli okamžitému užitku a v budoucnu je nemít. Bylo by paradoxní, že druh, který je na Zemi jeden z nejmladších, to je člověk, za pár let vyplení vůbec nejstarší zdroj, který ho navíc celá tisíciletí živil. Mořská ryba, to je dar přírody, něco, co nám příroda velkoryse dává odedávna. A je absurdní se teď pouštět do chovu kvůli tomu, abychom si tuto rybu zachovali. A ještě absurdnější je, že k chovu jedné mořské ryby je třeba ulovit určité množství divokých ryb, abychom ji měli čím živit. 20 kilo divokých ryb na 1 kilo ryb z chovu. Varování vědců a kvóty dosud ničemu nezabránili. Jen naše svědomí spotřebitele může zachránit budoucnost tuňáka červeného. Každý z nás má ve skříni džíny. A víte, že je to nejvíc vyráběný oděv na světě? Vyrobí se o téměř miliarda ročně. Džíny jsou jako tuňáci, pocházejí z celého světa. Prvky, které slouží k výrobě džín, cestují až 65 tisíc kilometrů. Uvidíte sami. Džíny se staly celosvětovým předmětem spotřeby, který se nosí a vyrábí všude. Ve Francii se jich každoročně prodá skoro 90 milionů. To je obrovský obchodní úspěch. Ale nesmíme zapomínat, že jejich výroba, rozdělená na 4 světadíly, má přímý dopad na životní prostředí. Než se od sběru bavlny až po ušití v Tunisku dostanou do Evropy, vykonají džíny 1,5krát cestu kolem země. Přeprava surovin není bez důsledků. Jen samotná doprava lodí představuje 13% celkových emisí CO2, stejně jako kamionová doprava, jak nám vysvětlila Charlotte Nitartová, která sleduje tato znečištění pro asociaci Robin Hood. Jedny džíny urazí 65 tisíc kilometrů, než přijdou do našeho butiku. Celá jejich cesta spotřebuje samosebou energii, produkuje skleníkové plyny, produkuje částečky znečišťující ovzduší, zejména pokud jde o námořní dopravu. Mazut, palivový olej lodí je většinou špatné kvality, takže je to celý koloběh, o kterém nevíme, protože etiketa nám neumožňuje udělat si obrázek o gigantismu a o globalizaci výrobku, který držíme v rukách. K výrobě jednoho kusu džín je třeba celkem 18 součástí z celého světa, které je třeba dostat na jedno místo, kde se dávají dohromady, jako tady v Tunisku. Bavlna z Mali na plátno, indigová modř z Německa na barvení, měď z Namíbie na knoflíky, zinek z Austrálie na nýty, pemza z Turecka na odření a zipity jsou z Japonska. V průměru 12 zemí se tak zapojuje do výroby jednoho kusu džín, které se pak posílají z Tuniska do Evropy, Asie nebo do Spojených států.
Je-li polovina ekologických škod z jednoho kusu džín způsobena dopravou, druhá polovina je způsobena pěstováním suroviny na jejich výrobu, bavlny. Důsledky znečištění a vyčerpání půdy. V Severní Americe, v Číně nebo v Indii jsou tři největší světoví výrobci. Pěstování bavlny se zde stalo intenzivním. Světová výroba za 20 let vzrostla čtyřnásobně. Žádná zemědělská činnost nespotřebuje tolik chemie jako bavlna. Její pěstování spotřebuje čtvrtinu pesticidů, které se ve světě každoročně vyrobí a často způsobují nemoci zemědělcům, protože ti je používají ve velkých dávkách a bez ochranných prostředků. V Evropě jsou tyto pesticidy už léta zakázány, ale v Indii trh s nimi přímo kvete. Bavlna na džíny je přírodní surovina, která zpočátku nevyžaduje moc vody, ale naopak při intenzivním pěstování je na vodu náročná. Jde o 5000 až 25000 litrů na 1 kilo bavlny na džíny, což je opravdu značné množství. Jen pro představu, je to tolik vody, kolik na 100 dní potřebuje jeden obyvatel Francie a navíc to může představovat několikaroční spotřebu jednoho obyvatele Jižní Sahary. Po sklizni se bavlna posílá do přádelen v Pákistánu nebo v Itálii, aby se zde spředla a obarvila. Plátno se poté dopravuje lodí na konečné místo určení na druhém konci světa, jako například Doras Žebel v Tunisku, kam některé velké francouzské a americké značky deportovaly výrobu, aby využili možnosti platit 10x nižší mzdy než v Evropě. 150 euro měsíčně, to je cena dvou džín zakoupených ve Francii. Ale tady z výroby džín žijí tisíce dělníků. Labity Faty je jedním z největších výrobců v zemi. Upřímně řečeno, nevíme, kudy tato surovina putuje. Víme jen, že pochází tak trochu z celého světa. Je to světový produkt, může pocházet z Indie, Pakistánu, z pobřeží slonoviny, z Egypta, z Jižní Afriky. Džíny se pak vyrábějí v zemích, jako je Tunisko nebo Maroko. V módě jsou nyní odřené džíny a tady máme naši Pemzu z Turecka. Ale vrchol směšnosti naší doby nastává, když se tyto džíny před pár minutami z brusu nové podrobí kůře, která jim dodá ošuntělý vzhled. Desítky dělnic je budou ošoupávat, trhat, zkrátka dělat z nich trendy kalhoty. Budou podrobeny více než 50 kůrám. Toto je nejvíc znečišťující fáze výroby, protože vyžaduje použití chemikálií, jako je chlor nebo manganis tandraselný. Jestliže nám Labidi Faty otevřel dveře své továrny, nebylo to jen proto, aby nám ukázal své hypermoderní stroje, které pálí plátno laserem a dávají tak džínám vzhled jako po letech nošení. Chemikálie, které používá, jsou škodlivé a on trval na tom, že nám dokáže, že je zpracovává tak, aby nepoškozovaly životní prostředí. Takže tady se nacházíte v naší stanici biologické úpravy, která nás stála téměř 1 000 000 euro. Investice byla provedena v roce 2008. Tato investice nám dnes umožňuje biologicky upravovat veškerou vodu použitou v naší továrně a vracet do přírody jen čistou vodu. V Tunisku zákon ukládá všem novým továrnám, které se tu usídlí, aby se vybavili čističkou. Ale mnoho starých výrobních jednotek neodpovídá normám o životním prostředí, jako tato továrna na okraji Tunisu, která vypouští použitou vodu a znečišťuje vodní toky, moře, podzemní vody. Když evropský zákazník zamhouří oči, kde jaký prohřešek projde? Tady máte odpad z továrny, která je tamhle vzadu. Když vidíme tenhle odpad, hned lépe pochopíme, že některé továrny na džíny jsou spíš chemičky. To znamená, že v těchto vodách najdeme veškerý odpad z různých fází zušlechťování textilu. To znamená chemikálie, které jsou přidávány kvůli odolnosti proti otěru látky jako formaldehydy. Najdeme zde odpad z barvení, někdy dokonce zbytky pesticidů, jejichž používání na polích s bavlnou roste. A toto všechno, když není upraveno, znečišťuje řeku, vyvolává otravy, masivní úmrtnost ryb a konečně úplné narušení ekosystému, jak lze vidět. Většina velkých továren v Tunisku v posledních letech vyvinula velké úsilí o nápravu, zatímco v Asii vůbec ne. A to, co vidíme tady, to je v asijském prostředí, zejména v Indii na denním pořádku. Znečištění, problémy se zdravím u těch, kteří pracují v mnoha továrnách a na polích s bavlnou. Cesta džín probíhá od země k zemi přes co nejnižší výrobní náklady. Na úkor lidí a planety.
Jak to tedy udělat, aby se zmenšila jejich ekologická stopa? Jaké řešení udělat, aby se nenosily džíny, které spotřebují 1 litr pesticidů a 25 litrů nafty? Je třeba si položit několik otázek, vědět, kde byly vyrobeny, upřednostnit továrnu v blízkosti, dát přednost značkám nebo zkusit podle zemí výroby dát přednost té, která má dobré sociální podmínky pro výrobu. Eventuálně biologickou bavlnu, to je samozřejmě ideální. A pak, toužíme-li bezpodmínečně po ošuntělých džínách, existuje fantastický způsob, jak je získat. Velmi levný a ekologický a říká se mu second hand. Tam najdete hromadu ošuntělých džín, které někdy bývají super a které jsou navíc mnohem levnější než ty, které se staly ošuntělými úmyslně a uměle. Teď jsou tady dvě patra. Posledně tu bylo jedno. Teď jsou tady dvě. To je přesně ta fotka, kterou jsem udělal před 15 lety. Rozdíl je v tom, že je tady mnohem, mnohem víc hangárů než dřív. Je vidět, že spotřeba masa v Japonsku vzrostla. Dokážeme si představit, že pro všechny ty krávy stvořené k tomu, aby se pásly na loukách, není v Japonsku dost trávy. Tak se chovají ve velkochovech jako tento, kam se 98% krmení dováží z ciziny. A všem to připadá normální. Bude třeba, abychom se jednoho dne probudili. Takhle to dál jít nemůže. Čím víc země bohatne, tím víc spotřebuje masa. Tady se nechová dobytek, ale vyrábí maso. To jsou opravdová vězení. Zavřené v hangárech, tyhle krávy šlapou ve svých výkalech a nemají jinou funkci, než přibírat na váze. Nuda a stres vyvolávají nemoce, které se léčí pomocí léků a antibiotik. Na výrobu 1 kg hovězího v podmínkách intenzivního chovu je potřeba 7 kg obilí přes 10 000 litrů vody a energie za víc než 7 litrů nafty. A seno, které se jim dává k jídlu, je dováženo lodí ze Spojených států. Toto intenzivní zemědělství, které prosperovalo díky levné naftě, se dnes nachází ve slepé uličce. Víte, že průmyslový chov produkuje víc skleníkového plynu než všechna doprava dohromady? V přírodě má všechno svůj smysl. Podle mě ho toto místo naprosto postrádá. Na opačném konci planety žije člověk, který se na nás velmi zlobí. Jmenuje se otec Edilberto Senna a jemu jsou naše chutě na maso naprosto jedno. Zajímá ho jen, jak zachránit amazonský prales od pohromy jménem soja. Naše stravovací návyky se změnily. Všude na planetě jíme 5x více masa než před 50 lety. Abychom uživili miliony zvířat, bylo potřeba vyvinout kulturu rostliny schopné zajistit rychlý růst dobytka, protože je velmi bohatá na proteiny, soju. Ale dnes je soja zodpovědná za masakr amazonského pralesa. Před několika lety Brazílie začala pěstovat tuto rostlinu ve velkém a stala se druhým výrobcem na světě. Pěstování soji se nejdřív vyvíjelo na jihu, pak se blesku rychle přesunulo do středu země, do státu Mato Grosso. Zemědělská půda určená k pěstování soji se za 10 let zdvojnásobila a šíří se až po Santarém, město na severu, které se nachází přímo v srdci amazonského lesa a až donedávna bylo chráněné.
Na farnosti ve městě žije uvědomělý kněz Edilberto Sena. Bojuje proti expanzi soji. Každou neděli znovu zdůrazňuje svá stanoviska, protože jsou často ostrá, několikrát mu už bylo vyhrožováno smrtí. My v tomto kraji jsme tuto rostlinu soju neznali, ani z fotografií ne. Tady lidé pěstují manioky, pomeranče, rýži. A kdo nepřišel? Lidé z Mato Grosso. A s čím přišli? S penězi z oficiálních bank, z amazonské banky, brazilské banky a také s financemi od Cargillu. Cargill je jedna ze čtyř nadnárodních zemědělsko-obchodních společností, které hospodaří s brazilskou sojou. Před několika lety se tento americký gigant bez řádného povolení usadil v Santarém a postavil zde říční přístav, aby si usnadnil vývoz do Evropy. Ochránci amazonského lesa jsou proti tomuto podniku, který symbolizuje další obětované lesy. Dali celou záležitost k soudu. Po 8 letech právních sporů jim zákon dal za pravdu. Přístav je dnes zavřený, ale soja je mocná a nebezpečí není zažehnáno. Za mikrofonem lokální rozhlasové stanice je Edilberto Sena stále ve střehu, aby jeho kraj neskončil jako oběť na oltáři zahraničních zájmů. Amazonie, které se přezdívá zelené peklo, se může stát horkým peklem, velmi horkým peklem. Je třeba, aby Evropané pochopili, že nemohou žít svůj dnešní krásný život na úkor lesa. Když to tady zničí, vykácí 500, 800 nebo 1000 hektarů lesa a vysadí soju na krmení slepic, prasat a dobytka v Evropě, zapomínají, že tím ubližují lidu Amazonie. Tohle je třeba pochopit. Není správné, že to, co se děje v jedné části světa, je na úkor jiné části světa. A otec Edilberto má proč si dělat starosti. Světová poptávka po soji bleskově roste. Oblast stojí v popředí zájmu. Je to dokonce nové Eldorado pro Brazilce z jihu, kteří skupují za hubičku pozemky od místních rolníků. Okamžitě srovnávají les se zemí a přitom brazilský zákon umožňuje odlesnění jen z 20%. Ale noví příchozí se zákonům vysmívají a tuto kvótu široce překračují. Tady žili lidé, ale všichni odešli i hned poté, co prodali půdu. Nabídka byla lákavá. Lidé neměli ponětí o hodnotě peněz, ani o hodnotě jejich majetku a mysleli, že peníze vyřeší všechny jejich problémy. Ale ve skutečnosti podle nás, kteří jsme z tohoto kraje, tady soja všechno zničila. Zatím tady k žádnému rozvoji nedochází. Je tady hodně výroby, ale podniky, které se tady usazují, nemají pro zdejší lidi práci. Pěstování soji dokonce přivedlo do kraje bídu. Je velmi mechanizované a obejde se bez zdejší pracovní síly. Odborníci tvrdí, že soja nemá v Amazonii budoucnost, protože země bez stromů nemá hodnotu a umírá. Ale Brazílie jinak. Co na tom, že pěstování soji je náročné na vodu, znečišťuje prostředí hnojivy a pesticidy, každý rok přináší zemi 10 miliard dolarů? A co na tom, že země i lidé budou obětováni? Dnes soja proniká na nové území, které je chráněné, území amazonských indiánů, například tady v parku Xingu. Tato obrovská rezervace už tak ohrožená obchodem se vzácným dřevem musí čelit škodám způsobeným sojou. Indiáni vidí každý den neblahé důsledky pěstování soji na jejich životní prostředí. Mám velký strach a nejsem sám. Stejný strach mají všichni obyvatelé Xingu. Bílí tady vysazují soju až k břehům řek. Je tady riziko, že všechna voda bude kontaminována pesticidy a chemikáliemi, které zemědělci používají, aby se zbavili parazitů. A my nevíme, jak proti tomu bojovat. O pár kilometrů dál, v této vesnici, kde žije 200 obyvatel, jako by se zastavil čas. Ale sem také vtrhla soja a všechno obrátila na ruby. Předtím to tu bylo úplně jiné, byl tady klid. Ale to skončilo. Nevím, co bude s mými vnuky. Bílý muž s námi chce skoncovat.
Minulý rok bylo zničeno 26 000 km čtverečních stromů z amazonského lesa. To je plocha rovnající se třetině území Portugalska. Tento trend ale musí přestat, protože tato oblast hraje důležitou roli v regulaci klimatu celé planety. Ale otec Edilberto Senna bojuje v první řadě za své lidi a za svou zem a až potom za osud planety. Eskimáci potřebují k životu ledovec a my, kteří jsme se narodili tady, jsme závislí na lese a na řece. Ať je zde pěstovaná monokultura jaká chce, ať je to soja, rýže nebo fazole, pro nás je všechno stejná pohroma. Dnes je nás 6,5 miliardy. V roce 2050 nás bude na Zemi téměř 9 miliard. Polovina lidstva už žije ve městech. A člověk je jediný druh na Zemi, který chce pořád víc. Například ve Francii hypermarkety nabízejí až 80 000 druhů výrobků. Na jejich otestování by nestačil celý život. Japonsko je druhým největším dovozcem zemědělsko-potravinářských výrobků na světě. Aby se uživilo, závisí ze 60% na cizině. Tady samoobsluhy nikdy nezavírají. Říká se jim kombiny. Odpovídají jednoduché potřebě. Konzumovat kdykoliv. 24 hodiny denně a 7 dní v týdnu. Kikuro Kondo jednu z takových samoobsluh vede a má odvahu otevřeně mluvit o nedostatcích systému, o kterých se tady nikdo mluvit neodváží. Když nás přijímá ve svém obchodě, riskuje, že přijde o zaměstnání. Dobrý den, pane. Dobrý den. Japonsko je zemí, která dováží obrovské množství potravin a také jich hodně vyhodí. Vyhazuje se 3x víc, než co se v zemi vyrobí. To je neslýchané. No prosto s vámi souhlasím. Jen ve svém obchodě za jeden den vyhodím 10 až 15 krabiček, jako je tato. Nebo tyhle rýžové koule. Stává se mi, že jich vyhodím přes 20. Jako tyhle sendviče. Předepsaná lhůta prodeje je velmi krátká, proto se jich hodně vyhodí. Jaká je ta lhůta? Předepsaná lhůta prodeje je sotva 8 hodin. 8 hodin? Navíc máme instrukce, že je máme vyhodit 2 hodiny před dobou expirace. Chtěl bych, aby celý svět věděl, jak moc plýtváme s potravinami. Pojďte se podívat, jaké množství vyhazují. Tohle všechno se dá ještě jíst. Tohle jste právě vyhodil? Tohle je ze včerejška. Trochu jako guma. Ale je to ještě dobré. Podívejte se na tuhle krabičku s jídlem. Krevety jsou z Thajska. Takže krevety z Thajska, brambory z Číny, maso ze Spojených států. Mito, Amerika. Rýže? Rýže to je směs japonské rýže a rýže z ciziny. Odhaduje se, že kvůli výrobě jedné takové krabičky s jídlem potraviny oběhly zem 4x. 4x oběhli zem, aby nakonec skončili v popelnici, to je směšné. Uvědomte si, že v Japonsku se takové množství potravin vyhazuje každý den. V průměru vyhazují každý den tak 3 pytle, jako je tento.
plné dokonale poživatelných potravin, které končí v odpadcích. 45 tisíc obchodů, jako je můj, v Japonsku vyhazuje stejné množství pytlů do popelnic. Celkem to dělá 135 tisíc pytlů denně. Uvědomte si to, 135 tisíc pytlů denně. A myslím si, že vyhazují ještě málo vzhledem k průměru. Je třeba, abychom o tom přemýšleli, aby lidé tuto skutečnost znali, protože na Zemi je velký počet lidí, kteří umírají hlady. To jsou skutečnosti, které nemáme právo ignorovat. Díky, že jste o tom promluvil, jste odvážný člověk. Neriskujete, že budete vyhozen? Jen to, že s vámi o tomto problému mluvím před kamerou, je věc, kterou mateřský podnik zakazuje. Dnes se vyhazuje čtvrtina potravy, aniž by byla spotřebována. Rád bych poděkoval všem mužům a ženám, kteří nás upozornili na nebezpečí naší nadměrné spotřeby a na nutnost naučit se konzumovat jinak. Velké poděkování patří Jeanu Fabrovi. Jeho humanismus a velkodušnost mě skutečně dojali. Díky Toichiro Idovi za jeho upřímnost, i když my se s jeho názory na tuňáka červeného nikdy nestotožníme. Díky Tiberu Duniovi, Robertu Makiluovi a Carmen Vidalové, kteří bojují za záchranu Konga proti válečným obchodníkům. Díky Charlotte Nitartové. Odhaluje nám, co na etiketách džín nenajdeme. Zvláštní poděkování patří otci Edilbertu Senovi. Jeho boj v Amazonii proti zemědělsko-potravinářským obrům zaslouží náš respekt. Díky Davidu Kilovi, Kennetu Matuvimu, doktoru Izáku Lumbazimu, kteří bojují proti jedům na květiny v Keni. Velké poděkování patří Kikuro Kondovi za jeho odvahu promluvit o skandálním plýtvání. Díky Kenovi Nogushimu, díky kterému i drobné činy hory přenáší. Díky Morganě Tirbánové a Charlesu Moorovi. Jejich poplašné poselství musí být slyšet i za mořem. Díky Dotoku Sakamotovi, že nám otevřel brány jednoho vesmíru, který nás přinutí se zamyslet. Poděkování z celého srdce Akemi Fujitové za to, co obětavě dělá pro lidi, na které konzumní společnost zapomíná. Chcete-li podpořit všechny tyto obdivuhodné osoby, najdete na ně spojení na internetu. Tento dokument se účastní projektu kompenzace oxidu uhličitého. Co to znamená? Abychom tento dokument vytvořili, vypustili jsme při přeletech letadlem a helikoptérou do atmosféry 81 tun CO2, čili skleníkového plynu, což představuje přibližně stejné množství, jaké vyprodukuje asi 10 západoevropanů každý rok. Abychom dostáli našemu přesvědčení, rozhodli jsme se kompenzovat tyto emise účastí na projektu Action Carbon. Jedná se o konkrétní pomoc nevládním organizacím působícím v Asii, v Jižní Americe nebo v Africe. Cílem námi podporovaných projektů je zařídit, aby národy, které mají většinou na zátop a na ohře v potravě jen dřevo, měly vlastní zdroje energie. Jde například o výrobu bioplynu ze zvířecích exkrementů v Indii a v Číně a o instalování solárních pecí v Bolívii nebo v Peru, o výrobu zeleného uhlí ze zemědělského odpadu nebo z invazivních rostlin v Senegalu. Tyto způsoby ekologického vaření umožňují předcházet spotřebě energie z neobnovitelných zdrojů, bojovat proti odlesňování a navíc sníží roční emise CO2 o několik tisíc tun. Bojujeme tak proti klimatickému oteplování a to je pro nás velmi důležité. České znění pro první zpravodajskou AS vyrobilo studio Grant v roce 2010. Ke sledování pořadu vás pozvala...